Tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Je stály v tobě. Cleanse. Feeding time. Dole pri. Feeding time. Ale stůj, vole. Dobře. Cleanse. 3, 2, 1, feeding time, teraz. Odhazuje. Leprová skupina do lepr... Feeding time 3, 2, 1, teraz. Feeding time, odbehnite. Stromček. Pozdě. Na mě. Feeding time 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Odhazování. A šla bych už jenom do něj. Feeding time 5, 4, 3, 2. Zaměňte se v... Klasa bude potřebovat pomoc. Má bežíme. Musím. Okay. 4, 3, 2, 1. Díky. Budeme se přesouvat na severní stranu místnosti. Na severní stranu. Beru Denatria. Otočím na levýho. Nikdo mi nestojte v cestě. Beru Denatria. Beru Remorniu. Otáčím na druhou stranu. Jo. Všichni prosím trošku blíž k Miroru, jestli to je možné. Beru Denatria. Všichni ať jsou mrtví. Do Miroru, všichni ať jsou mrtví, okej. Okay. Do Miroru, zůstaneme tam. Jdu bossa. Masakr, bacha. Pozor, masakr. Žižiži. Ty vole, já to přežil. Beru Remorniu hned, jak přijde. Dostal jsem v ryky. Beru. Bacha. Beru. Pryč, pryč, do Miroru. Pak se vrátíme. Beru Remorni. Vrátíme. Adi budou. Jdu debuffnout na levo. Debuffuju na levo. Mažu. Ber si bose. Beru Remorni. Jdu na druhou stranu. Masakr, pozor, čáry. Po masakru ti dám inervačku slova.
A já tobě. Beru Denatria. Oh. Pryč, pryč, přes mirror, pryč, pryč, pryč. Okay. A spát. Denatria, ber. Máš nervačku. Mám ho. Mám jí. A tvrdu. Půjdeme doleva, pomalu půjdeme doleva. Budeme se přesouvat doleva. Po svých, po svých. Beru Denatria. Mám meč. Masakr, masakr. Teď doprava. Tohle je ta zabijte Ady, pardon, já jsem nebyl. Zabijte Ady. Jsem myslel, že nejsou. Běžíme, beru. Běžíme. Pryč, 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 pryč. Co rychleji běžet. Mám remorny. Mám busa. Mám bose. Nemám. Přes mirror. Přes mirror. Jsou mrtvý, musíme spát. Beru bose. Soker. A soker. Mám rabuse? Ano, prosím. Mám ho. A je mrtvý. Do středu, všichni do středu. Speed, všechno možný. Ještě nemůžu bose, musíš ho mít ty. Mám bose. Dobře. Beru ke kraji, k jakémukoliv kraji, to je úplně jedno. Všichni stůjte od bose do středu místnosti, aby vás neschodil. Dám si bublinu a můžu znovu, jo? Já jsem retal. Aha, tak... Ne. Tak ho máš ty, ale nestůj takhle, musíš ho otočit, aby tě nevyhodil do toho červeného. Prosím, heroismus. Retantuj. Dejte mu všechno. Masakr, masakr. Beru ho. Odazvání. Kolečka pryč. Pryč, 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 pryč. Úplně jedno kam, jenom pryč. Beru ho. Padne mi stať. Jdeme, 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 jdeme. Ber si ho potom. Super. Aby vás neodhazoval ani do toho červeného, prosím. Beru. Masakr, masakr. Ber si ho, mám 7 staků. Mám. Vy? Pryč, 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 pryč. Ale jiné hrvačku, co můžeš? Máš jo. Beru. Selva, máš enervačku. Zpátky, zpátky, pryč. Odhazuje. Ber si ho. Jsem mrtvej. Zvedně tráfa.
zvedám. Zvedám. Běž s ním dál, běž s ním dál, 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 dál. A otočte potom. Kolečka pryč. Tam tu bot. Jo! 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 To si nedělám srandu, Kubo. Pej, to si snad děláš srandu. Neměli jsme to... Ale pojďme to smazat, tohle to se přece nemůže stát, jakože ho dáme hned jako na začátku. Bez toho, aby jsme ho chodili 14 dní. To je byla, to je ústý. Ale nebylo to úplně bez rezervy. No tak protože jsem dal o 11 000 víc, že jo? To je pravda. Jo, na valuty, na valuty. Přesně. A teď těch 11 000. Byli dva mrtví? Byli dva mrtví jenom, ne?